Kelo! Gamere! Kelo! Gamere! Gamere! Kelo! Dámy a pánové, my vás vítáme u velmi zajímavé mapy! Je duhová a jsou vidět všechny levely! Kolik je levelů? 24! Kolik chceme lajků? 20 tisíc! Lidi, slyšeli jste to? Budeme velmi rádi za lajíčík a vítáme vás u duhové mapy, kde jsme právě našli první čudlík, teda aspoň já. Tak jo, speedrun, kdo ho najde dřív, já už mám jeden bod, hrajeme na body, jsme se domluvili. A ještě jsme se domluvili, že se jako tak trošku vsadíme o 100 000 euro, kdo jich najde víc. A Gimrik už věděl jeden celý bod. Ano, ano, je to tak. Myslíš, že můžou být ty tlačítky pod těma trapdorama? Pod těmi trapdorami si nemyslím, že budu. Já si myslím, že bude nějak úplně hore a nevím, jak se tam dostat. Taky nevím, jak se tam dostat. I find it. Hezky, kde bylo, kde bylo? Někde úplně dole, prostě pod blokem randomným. Na mě ho teďko najdu já dřív, ale možná si to jenom myslím. No co zrovna napadá, to si nemyslíš. A mám ho. Do Kelu. Tady nahoře. Nad barákem Kelo. Nad barákem jménem Kelo. Mám dva body. A nezávidět. On má celé dva body. Stroh. Jako, že je dole, že tam je. Ve pasce, já se nemám to ty. Yes, super. Come on. Yeah, jsem slobodný. Já nevím, jak jsem tam doskákal. Našel jsem tlačítko. Sakra. A to jsem tam byl zaseknutý. Kelo, našel jsem tlačítko. Já jsem couvnul dozadu a stál jsem na tlačítku. Našel jsem tlačítko. Hezky. Počkej, takže to je 3-3? Upřímně nemám prehled. Ano, určitě to je 3-3. Nevidím tu tlačítko nikde. Pomoc? Jsi zaseknutý někde? Aha, jak se dostal pryč? Jsi zničil ten blok, já že? Já jsem zničil blok. Top. One eternity later. Hurá. Mám ho. Ne. Bylo dole vedu 4-3 je skóre pro gamera. Ty jeden. Počkej, stůj tam. Nic tu není. Já vím celou dobu, kde je to tlačítko a na něj koukal, víš. Já myslel, že jdeš pro něj. Já jsem myslel, že je tam hore, já jsem si ho nevšiml, já jsem slepý. Takže moment, 5-3. Ty. 5-4. Hezky. Kde bylo? Dole někde? Dole pod zemou skované. 5-5! Okej, to se mi nelíbí. Teďka už nebude dole dle mého. 5-6! Dobře. Ale nechápu, jak se mohl najít takhle hrozně rychle za sebou. To je štěstí čuchal. Začátečníka. Tak a tady někde musí být kámo. Ono to nejde skočit, no. Ale už jsme u středně těžkých levelů, ono se to totiž mění barevně podle obtížnosti, ale vzhledem k tomu, že jsi jich našel tolik za sebou, tak si to nemyslím. Já jsem si úplně ty farby nestihl všimnout, tak jsem rychle ty tlačítka nacházel. Já si myslím, že to všechno bylo na té žlutý, jak jsme teďka, takže... tady je! jsme tam na něj koukali, tady na zdi takhle. Já jsem si ho vůbec nevšiml. Já vím, kolik je to, 6-5 vedu, super. Nejak jako 6-5, je to 6-6. Ne kill, je to 6-5 vedu. Je to 6-6. Ne. Je to 6-6. Kilo 7. Ok, teraz je to 7-6. 7-5. Kde jsi ty zobral, kde jsi mi odobral bodík? Okamžitě mi ho vrát naspět, laskavo, jo? A už jsme u jiný barvičky, víš co to znamená? Že jsme u jiný barvičky. Že mám další bod. Bod! 8, kámo. 8, 5. Kámo, tě drtím jak... 8, 6, ano, Gamerik.
8-7. 8-6, ano, 8-6. 8-7. Ne, 8. Prestaň čítovat. Ale že seš to ty, tak ti nechám těch 6 a zvedneme to na 9. 9-7, nice. Ne, 9-6. 9-7. Ne, jsi chtěl tu 6 užíváš. Já jsem ji už mal. A další. A sekra. Kilopiš. Ne. Malu máš na kilo a já. Padni. No, yes. Ale ty ale nevíš kde. To mi nevadí. Tak tady nahoře, bum. Ne, jsem písal, že tam je 10, ale 10 kilo. Já si pre oči nevidí, to je nefér. Tak, 58. My to snad i dohrajem, tu mapu. Jsem nečekal, že nám to tak půjde. Říkal jsem si, jo, ty tlačítka budeme hledat určitě i 15 minut, ale my jsme takový profíci, že to zvládáme tak hrozně dobře. Já jsem úplně čekal, že jdeš podat profesionály a prostě tohle stlačíš to tlačítko. Jak jsi to tady skočil? Medzerníkom. A jo, tady. Yes, tady jsem to musel udělat obskokem. Dal jsem tě nápovědu. A bylo... je tu tlačítko! Ej, kdybych to preskočil, ty bude prestal padať. Takže kolik? Už nevím. 11-8? Myslíš, teda si pál prvýkrát správně ty čísla. já to potřebuji zvednout. Nah, you're good. A čo potřebuješ zvednout? Normálně, ty si ma distraktnul, normálně jsem se išel pozrat na to, co ty potřebuješ, aby a nepresal jsem hledat toto tlačítko. A hezky, hezky, 11-9. Yeah. 12-9. Já jsem mal úplně pocit, že tam je, ale jak si preto proběhnu, tak jsem úplně ztratený, normálně cípaná. Jo, a jiný výmluvy. A jiné výhovorky, yes. Tady na to nejde vyskočit. Good. A tady je. Není. Ale jak se to má zmáčknout tady? Není tam. Odmítám, aby tam bylo. Já si tu len tak cinkám. Hezky. Ona tam bylo, já jsem ho neviděl. No kilo, poslední dvě mapy, takže pokud... Vlastně moment, pokud najdeš tyhle dvě tlačítka, tak to můžeš uhrát na remízu. Nebo si prohrál, buď to můžeš uhrát na remízu, nebo si prohrál i tak. Teďka nevím, mi, jaký je skóre. Daj mi čas, a ještě ani já nevím. Ale myslím, že máš pravdu. Víš, co chcem věřit tomu, že máš pravdu. Já už se ani nepamatuju teďka. Naštěstě vy, drahí diváci, vidíte právě teraz to skóre. Yes. Bude to remíza, nebude to remíza. Vyhraje gamer, vyhraje kilo. Jak to teda bude? Napište nám do komentáru. Kdo si myslíte, že jak to dopadne? To se pojem vyhrá, ale už je jasné, že jediný, kdo může vyhrát, si ty. Yes! Ano, ty to našel? To je! Ty jo, tak jsem vyhrál buď to o jedna, nebo je to remíza. A ty, kde? Já ho nevidím. Jo. kámo, to si děláš srandu. Tak blízko. A tak i daleko. Ano, ty jo. No, ale bylo to dobrý, jak hodnotíš tady tu mapu od jedničky do desítky. Mně nepřišla až tak jako těžká, že to bylo tak jako akorát. 6-7. Jo, asi nějak podobně to vidím. Nicméně, dámy a pánové, pokud jste si užili tohle video, tak můžete dát lajčík, pokud jste ho ještě náhodou nedali, jste, tak se můžete přihlásit k odběru, Killův kanál máte v popisku a mějte se hezky, ahoj! Hello!